A ještě jednou mezi námi vítám Jakuba Richtára z České knihovny Praha a těším se na jeho povídání o Františku Palackém. Dobrý den, vítejte mezi námi, Dobrý Jakube. den a děkuji za pozvání. Můžeme tedy začít. Díky moc za slovo. František Palacký. Je to strašně ohromné téma, ohromná osobnost, takže já hned ze začátku mám jednu omluvu pro vás. Ta přednáška bude takovým sledem úvah, zajímavých poznatků, možná i drbů z jedné části a potom ještě mám pro vás, nebo připravil jsem si jednu osobní vzpomínku. Já totiž, když jsem začal Rozum brát, tak mě zaujaly, zvlášť ve městě, kde jsem vyrůstal, portréty tří přísně vyhlížejících mužů. V jejich očích se zračil nebývalý intelekt a všechny postavy navzdory svému plebejskému původnímu původu působily velmi aristokraticky. Těmi osobnostmi třemi, o kterých já mluvím a které na mě působily tak strašidelně v období, kdy jsem se trošku víc začal zajímat vlastně o dějiny, o české dějiny zvlášť, tak těmi byli Jan Amos Komenský, František Palacký a Tomáš Garrigue Masaryk. Všechny osobnosti, zkuste si je představit jenom, jo, vidím úplně teď před sebou toho Komenského s tím ohromným fousem, vidím přísně vyhlížejícího Palackého, který jako by vás měl strestat nějakými pár slovy za nějakou intelektuální, případně duševní nedostatečnost, to, že se mu vlastně jen málo lidí intelektuálně vyrovnalo a Tomáš Garrigue Masaryk, ten je jasný, tam taky bylo vlastně jak položená jakási distanc mezi toho jaksi člověka, který na něj koukal, buď na jeho pomník, nebo tak, a mezi ním podobným. To znamená zase fousy, přísný pohled, brýle a vlastně bylo to dáno, že ten člověk, jak se na něj koukal z nižších pozic. Takže tyhle ty tři osobnosti mě začaly zajímat. Dozvěděl jsem se velmi brzy jejich jména a začal jsem se vlastně o jejich osudy zajímat. A z těch tří osobností mě obzvlášť zaujala postava, osobnost Františka Palackého. Proč tomu tak je, se budu snažit vlastně prozradit v té hodince, kterou tady máme vyhrazenou pro tuhletu přednášku, ale zásadní věc je prostě to, že to byla morálně neúhybná osobnost, skvěle intelektuálně nadaná, těch jazyků, co uměl, těžko spočítat a osobnost, která vlastně posunula jaksi český národ od takového jaksi posedávání v hospůdkách a sepisování nějakých elaborátů skutečně k nějaké velké politické práci. Byl vlastně u vzniku té národní strany, u založení strany staročeské a byl vlastně u jaksi definování toho poselství, no poslání, pardon, českého národa potom do budoucnosti. Takže opravdu jedna z největších osobností českých dějin. Já jenom takhle ještě si vypůjčím jednu z knížek, kterou bych vám chtěl v závěru přednášky doporučit. Vlastně v té anotaci k přednášce byly zmíněny i knížky, tři takové nejvýznamnější, které bych vám chtěl doporučit a které by mohly vhodně doplňovat tu přednášku, kterou teďka proslovím v následujících minutách. Tyhle ty slova, které vám přečtu, tak ty řekl zase jeden z největších českých historiků po Palackém, a to Jaroslav Gól. Největší historik to pro význam Palackého nestačí. Byl největší muž, jenž v těchto 100 letech vyšel z národa českého. Napsal právě Jaroslav Gól spolu s Josefem Pekařem a samotným Palackým a dalšími velikány, jeden z největších českých historiků. Já bych tu přednášku asi začal ne úplně chronologicky, ale spíš takové jako úvahami, různými poznámkami a potom se dostanu postupně k nějakému curriculu vitae Františka Palackého, abych přednášku ukončil takovým shrnutím, respektive povídáním o druhém životě Františka Palackého. Protože když se dneska píšou vlastně nějaké monografie, ať už panovníků, knížat, politiků, historiků, spisovatelů, tak je to vlastně psáno tak, že v první části máte popsán ten
život toho, kterého, té které osobnosti, a knížku potom zakončuje povídání o druhém životě té významné osobnosti. Ale kdy ten druhý život byl, skoro bych řekl, zajímavější než ten život první, než jak si to žití jako takové fyzické, a přesvědčíme se o tom i v případě Františka Palackého. Takže jenom, abyste věděli, co jsem si pro vás připravil, co vás čeká, abyste se potom nelekali. Takže to jenom k tomu, a začneme s tím povídáním o Františku Palackém. František Palacký, Jiří Kořalka, jeden z jeho předních životopisců, vymezil vlastně nějaké konání Františka Palackého třemi vlastně větvemi nebo třemi obory, kterými on se věnoval. Předně to byl historik, dostaneme se k tomu, jak se dostal k tomuto oboru, kdo ho k němu přivedl. Potom to byl politik a ještě jako třetí takový pilíř, byl to organizátor vědeckého a kulturního života Čechů v 19. století. Vůbec, když jsem zmínil za začátku to, nebo když jsem obdivoval Františka Palackého začátku své přednášky, tak opravdu tenhle ten otec národa, kterému se tak říkalo od 60. let 19. století, to znamená, stal se legendou ještě za svého života, kdo to může říct vlastně, a stal se i z pohledu dneška jednou z nejvýznamnějších osobností novodobých českých dějin. Dokonce někdo uvažuje, že po Karlu IV. Případně Janu Amosu Komenském byl tím dalším, tou další výraznou osobností v českých dějinách a vlastně i v té Masarykově filozofii českých dějin se to povídání o českých dějinách točí právě kolem těchto osobností. Ještě husitství tam je, potom Jan Amos Komenský, František Palacký, aby vše bylo završeno právě Masarykem. Takže to je jakýsi úběžník českých dějin, jakási linka červená, po které teda tečou ty české dějiny. Jenom kdybych vás chtěl ještě přilákat k nějakému bádání o životě Františka Palackého, pak zmíním, že největší část pozůstalosti Františka Palackého můžeme najít v Archivu Národního muzea a v Památníku národního písemnictví na Strahově. Takové zajímavé drby, když to řeknu takové velice lidově, zajímavé poznatky z života Františka Palackého najdeme třeba v deníku Palackého vnučky Marie Červinkové Rígrové, dcery Františka Ladislava Rígra. A potom ještě taky takové zajímavé poznatky i v deníku historika Josefa Kalouska, kolegy vlastně Palackého, který ho velmi obdivoval, ale současně velmi zdařile kritizoval a komentoval vlastně jeho práci, jeho život. Když jsme u těch vlastností, které lze u Františka Palackého obdivovat, pak nesmíme zapomenout na nevšední činorodost. Jak ten člověk mohl stihnout tolik věcí, to zůstává člověku rozum stát. Je fakt, že dneska už to možné není v době, kdy vidíte každého druhého člověka s mobilem přilepeným k uchu a ten internet nás taky velice rozptiluje, že ano, takže prostě ta doba Františka Palackého byla asi ideální k tomu, aby člověk skutečně bádal od takových kořenů o těch českých dějinách. Byl to první vědecky pracující vlastně český historik, který se nezabýval nějakými kronikářskými zápisy nebo výmysly třeba Václava Hájka z Libočana, skutečně šel ad fontes k pramenům, aby vlastně ty české dějiny přepsal, definoval, určil jim nějaký směr a tu filozofii, o které jsme mluvili před chvilečkou. K té osobnosti Františka Palackého nesmíme zapomenout přidat charisma. Neuvěřitelné charisma takového toho člověka, typ člověka, který, když se na vás podívá, tak vy víte, že před vámi stojí prostě osobnost úžasného formátu. A kromě toho charizmatu, jak jsem zmínil, ten pozoruhodný výkon. Historiografický, politický, organizátorský, ještě se k ním samozřejmě ke všem těm složkám dostaneme. Jak jsem řekl, od poloviny 60. let byl označován za otce českého národa, takže vedle otce vlasti Karla IV. Tu máme otce národa Františka Palackého, ono se to často plete, ale prostě tak to je. A když vlastně on zemřel v tom roce 1876, tak ten jeho pohřeb byl prostě celou národní záležitostí. Byl to vlastně jeden z prvních skutečně
pohřbů toho celonárodního dopadu, sešlo se tam spousta lidí a ten vůz s tou jeho rakví doprovázel do Lobkovic, kde je pohřbený na hřbitov, doprovázel špadýr lidí a těch lidí neubývalo, toho počtu lidí neubývalo, takže skutečně taková velká událost celonárodní. Když jsme potom ještě zmíníme to v té úplně poslední části, v té poslední třetině vyprávění o Františku Palackém. Na Františku Palackém imponovalo mnohé, ale mnohým taky na Františku Palackém něco vadilo. Bylo to právě zvlášť po roce 1948, po takzvaném vítězném únoru, to, že František Palacký byl aristokratického vzezření. Ta jeho aristokratická složka osobnosti spoustu lidí prostě provokovala, trošku žárlili vlastně na Palackého a taky vadilo na Palackém to, že on měl kladný poměr k husitství. Husitství bylo vrcholem českých dějin podle Palackého a to samozřejmě v dlouhé řadě českých katolíků dosti vadilo a taky je provokovala k různým reakcím. Dokonce i vlastně vadilo spoustě lidí, třeba Masarykovi, dalším intelektuálům, to, že Palacký ve své tvorbě podlehl vlastně tomu vlivu podvržených rukopisů. Těm dvou rukopisům, které, jak se ukázalo, byly podvrženy, byly sfalšovány, byly nově napsány, byla to vlastně nově napsaná díla, která svou kvalitou jistě oslní, nicméně nebyla to díla původní, ale díla o něch dvou autorů, které známe. Dokonce za dob komunismu tam byl rozpor. Obdivován byl pokrokový palacký historik, to střetávání němectví a češtví a tak dále. Ovšem haněn byl politik, reakční politik palacký, který založil tu národní stranu a vlastně spolupracoval s českou šlechtou. No to je hrůza, že jo, zvlášť pro českého komunistu, nejenom po roce 48, takže Palacký byl obdivován i haněn, dostaneme se k tomu ještě v té poslední třetině přednášky. Pokud si myslíte, že životopis Palackého, Františka Palackého by měl být nějaký nudný a málo přitažlivý a měl by být vlastně o osobnosti, která sdílela tu malinkou místnost, kterou dneska můžete vlastně vidět v tom památníku Františka Palackého, v Palackého ulici příznačně, v této mini místnosti s mini stolečkem on vytvořil svá olbřímní díla. Pokud si myslíte, že vyprávění bude o tomto vědeckém jaksi bádání a o obracení zašedlých stránek knih, tak v žádném případě ne. Palackého život byl velmi zajímavý a až vyslechnete nějaké to, ten průlet tím životem Františka Palackého, jistě se znáte, že mám pravdu. Zajímavé je, že každý historik minimálně od konce 19. století, vlastně už od toho roku 1876, od konce 70. let 19. století, měl jednu ambici. Mluvím asi za všechny historiky, za všechny badatele v archivech a v různých dalších institucích. Každý prostě historik od Palackého smrti se chtěl s Palackým vyrovnat. Ne jemu vyrovnat, to snad ani není možné, ale s Palackým se nějak vyrovnat. Komentovat ho, připomenout nebo připojit nějaké kladné znaménko či záporné k jeho dílu, prostě k jeho osobnosti se vyjádřit. Což, jak se známe, učinilo spoustu historiků a z jejich vlastně snažení vyšly vynikající knížky. Palackého životopisec, nebo prvním Palackého životopiscem byl vybrán Václav Zelený. Bohužel nezdařilo se, protože Václav Zelený zemřel 13 měsíců před samotným Palackým, takže muselo se čekat na někoho jiného, na nějakého jiného životopisce. Tím měl být František Ladislav Rieger, Palackého zeď. A tam vlastně byl dán zase problém s tím, že František Ladislav Rieger byl všechno možné jedné historik, jedné prostě člověk, který by měl z té jaksi olbřímý masy těch pramenů k Palackého životu vybrat ty důležité a sepsat vlastně Palackého životopis nějakou vědeckou akribí. Takže tam taky byl velký problém. Máme tu rok 1898, k stému výročí Palackého narození se vyjádřili i takové persony jako Jaroslav Gól, Josef Pekař nebo Tomáš Garrigue Masaryk.
Palackým, jak jsem řekl před chvílečkou, se prostě každý chtěl vyrovnat a každý intelektuál se chtěl s ním popasovat nějak. Když jsme ještě u Palackého života, on vlastně byl ceněn zahraničními historiky, zvláště německými, myslím říšskými německými historiky, ale haněn byl českými Němci. Což je takový zajímavý paradox, prostě obě skupiny německy hovořící, nicméně pro jednu byl Palacký, zvlášť pro německé evangelické historiky, velkou personou, pro naše už méně. Tam vadilo právě to, jaksi vyostřené nepřátelství podle Palackého mezi Němci Čechy, spolupráce s Němci Čechy, takže tam ta Palackého linka českým Němcům leckdy velmi vadila. Ovšem, to nic neměnilo na tom, že za svého života byl František Palacký nejslavnějším Čechem v Evropě. Pokud jste přijeli do Paříže, pokud jste přijeli do Londýna, pokud jste přijeli do Berlína, Heidelbergu, Kolína, kamkoliv jste si prostě umanuli do Říma a v intelektuálních kruzích jste zmínili, nebo jste dali dotaz, jakého Čecha tamní intelektuálové badatelé znají, začasté odpověděli právě jménem Františka Palackého. Což je úžasný výkon. My se hnedka dostaneme k tomu, jak k tomu došlo a jaká ohromná práce zatím byla. Jenom ještě k tomu, kratičce k tomu druhému životu. Možná jste sledovali, myslím, že to bylo v roce 2004 nebo 2005, soutěž Největší Čech. Bylo to velmi zajímavé, moderoval to myslím Marek Eben a myslím, že i s Jaromírem Bosákem to závěrečné vyhlášení. Tak první skončil samozřejmě Jára Cimrman, který byl ovšem vyřazen, protože prý nikdy nežil, ale to skutečně byl zřejmě omyl. A potom byl na první místo tedy povýšen druhý v pořadí Karel IV. Dobře, bereme, ale František Palacký se teda umístil v tomto pořadí na, myslím, že docela slušném 15. místě. Byl předstižen kontroverzním Žižkou, který teď vyšel vlastně výborný životopis od Petra Čorneje. Žižka samozřejmě člověk velmi, velmi jako nadaný v vojenské práci, ale ten skončil, mám pocit, 4. dokonce. Skončil dokonce Palacký až za Janem Verichem či Karlem Gottem. Tak to jenom, abyste věděli, jak asi dnešní společnost, respektive společnost před 15 lety viděla osobnost Františka Palackého, který vlastně už se trošku ztrácel jaksi z toho obzoru i zájemců vlastně o české dějiny a o vůbec jaksi Čechy v minulosti. Po dlouhá desetiletí své práce František Palacký sledoval hlavně jeden cíl, stát se historikem českého národa a přispět k tomu, aby Češi opět získali důstojné místo mezi národy Evropy. To byla skutečně touha nemalá a Palacký ji vlastně v podstatě dosáhl, protože Češi v roce 1823, kdy Palacký přichází do Prahy, a já vám to řeknu přesně, kdy přichází do Prahy, kdyby se vás někdo z nějaké soutěži ptal, kdy Palacký přišel do Prahy, můžete mu to říct velice přesně, protože František Palacký si psal takzvaný každodeníček, ne deníček, ale každodeníček, kdy si skutečně každý den psal, co dělal, co napsal, což je dost demoralizující pro člověka dnešního 21. století, protože pak zjistí, že je mírně řečeno líný, protože Palacký, co stihl vlastně od 6 hodin ráno, kdy vstal do 11 hodin večer, kdy chodil spát, tak to je prostě neuvěřitelná porce práce. A abyste teda uspěli v nějaké té soutěži znalostní, vědomostní, kdy do vás někdo oslovil, tak František Palacký přijel do Prahy, protože to Pražák nebyl, dostaneme se k tomu, v pátek 11. dubna roku 1823 10:30. Tak tady máte úplně přesné data, kdy František Palacký přichází do českého hlavního města, ale proč se k tomu dostávám? Zkuste srovnat vy, zájemci o historii, znalci historie, jak vypadala Praha, respektive české země, český národ, stav českého národa v roce 1823, onoho 11. dubna v 10:30 dopoledne, a jak vypadal český národ v době Palackého úmrtí v roce 1876. Ten posun za těch 50 let je naprosto neuvěřitelný a dechberoucí. Češi se nejenom jaksi jazykově
jazykově vzepjali k ohromnému výkonu, vzepjali se k výkonu i kulturnímu, pochopitelně, politickému a v závěru i ekonomickému. Vlastně získali i své ekonomické elity. A to podle Miroslava Hrocha, historika, dělalo český národ národem. Byl to prostě skutečný národ. Takže Palacký, jak si pamatoval ty dřevní začátky českého národa, který podle historika Dušana Třešíka v podstatě musel být znova vymyšlen. To není nějaká provokativní teze tohoto zvěčnilého intelektuála, historika, který umřel asi před 12-13 lety, úžasný myslitel. To je prostě fakt. Češi museli být znova vymyšlení jako národ a při tom vymýšlení toho českého národa byl, kromě Jungmana a dalších, Dobrovského, i František Palacký. Takže to jenom tomuhle, ale tomu porovnání vlastně, jak vypadal stav českého národa. Palackého byste ovšem zastihli nejenom v pracovně, v té mini pracovně, v tom domě, kde dneska se můžete podívat vlastně, v jakém prostředí Palacký působil a v jakém prostředí působil i jeho zeď Rieger třeba a další potomci. Ale on se objevoval i jako organizátor společenského života. K jeho odkazu jako spoluzakladatele se hlásí Národní muzeum, Akademie věd, Matice česká a spolek Svatobor ho přímo jmenují jako svého zakladatele s velkým Z, jako zakladatele prvního. Takže člověk skutečně bohem nadaný, abych tak řekl, k takové té mravenčí práci pro ten český národ. Politické činnosti se samozřejmě dostaneme. Zajímavé a legendární je to, když jsem byl u toho roku 1823, když vlastně Palacký přichází do Prahy, tak zajímavé je Palackého přirovnání z těchto let právě, kdy vznikl i ten legendární portrét Františka Tkadlíka, mladého Palackého, asi 28-letého, nebo pardon, 25-letého, tak to přirovnání Palackého jako k malé skupince českého národa, nebo respektive k jaksi, že český národ byl pouze malinkou skupinkou lidí, na kterou kdyby spadl strop v nějaké hospodě, u nějakého stolu, tak český národ prostě po něm je veta. Jo, protože skutečně pro český národ v době příchodu Františka Palackého pracovalo 7-15 lidí. Víc to určitě nebylo, myslím takovou tu práci skutečně hlubokou, každodenní. Takže právě tak František Palacký přirovnával to, že na tuto skupinku může spadnout strop a vlastně český národ by nikdy nebyl českým národem. Nestalo se tak v žádné z hospod, kde se scházeli tito národní činovníci, tito výtečníci, jak se jim říkalo. Palacký byl jedním z nejviditelnějších výtečníků, což nemyslím nějak pejorativně, to slovo se stalo pejorativním, ten slovo výtečník až postupně, ale naštěstí na žádného z těchto výtečníků strop nespadl a český národ tak mohl vzniknout nebo mohl dál pokračovat. Jak jsem řekl, jak jsem zmínil před chvilečkou, stojíme v údivu nad obrovskou šíří Palackého znalostí, zájmů, těžko, velmi těžko dosažitelnou jeho následovníky. To skutečně je dáno opravdu jenom málo lidem, takováhle píle a intelektuální ohromné možnosti. Schopnost soustředění v tom samozřejmě byla zapletena. Vysoká sebekázeň, protestantská sebekázeň, takový ten jaksi mravní imperativ Kantův o tom, že prostě člověk má jaksi zpět prací k nějakému výkonu, k nějakému výsledku, tak to Palacký nesporně splňoval. Schopnost teda i nevídaný smysl pro pořádek. Palacký byl skutečně pintlich, abych tak řekl, puntíčkář, opravdu ad absurdum. Někdy zmíníme se možná ještě, dostaneme-li k tomu příležitost čas, o tom jeho puntíčkářství a samozřejmě mimořádné intelektuální schopnosti se s tím družily, takže opravdu tedy, a ještě musím říct, že Palacký do českých dějin nebo do dějin české historiografie a vůbec dějin českého národa vstoupil svým legendárním dílem Dějiny národa českého v Čechách a v Moravě. To v Moravě, to není omyl můj, to je takto skutečně v originále a proč tak vstoupil, je to ohromné dílo, zvící spoustu svazků, ale ta čtivost
vlastně ta přitažlivost literární toho výkladu vás ohromí i dnes. Pokud byste po přednášce měli chuť, tak si vezměte tohle dílo do ruky, otevřete ho na libovolné stránce a začtěte se a prostě ta knížka vás lapí, drapne a už vás nepustí. Prostě Palacký měl i dar slova, byl to nejenom skvělý intelektuál, ale výborný spisovatel. Rétor už byl horší, pravda, rétorem byl lepším tedy jeho zeť František Ladislav Rieger, ale přece jenom člověk nemůže mít všechno. Ale ta literární jaksi zdatnost, ta podtrhuje tu ohromnou osobnost Františka Palackého. A krom toho vlastně on vyšel i z jakýchsi literárních a estetických zájmů, které nabral během svého studia a ve svém mládí a ty byly ovlivněny antickou kulturou. To znamená jakýmsi krásným slohem, kterým se musí spisovatel prokazovat, aby oslovil své recipienty, své publikum. Ale zajímavé je, že i když ten sloh je takový dost košatý, těch jeho děl, tak romantici s Palackým měli problém. Byl příliš strohý pro ně, pochopitelně, tak představte si romantika, který si prostě rozdírá hruď a prostě trpí, úpí, dívá se do minulosti, do nějakých zlatých věků českých dějin a teď přijde prostě Palacký se svojí jaksi vědeckou metodou a všechno to romantické nebo většinu toho romantického v tom čtenáři vlastně roztrhá. A než by nebyl romantik, takže částečně Palacký, ale skutečně byl realistickým historikem a to mnohým romantikům v jeho době právě vadilo. Zajímavá je ještě taková perlička, když se dostáváme k abyste si toho Palackého zkusili nějak představit, než se dostaneme k povídání o jeho kurikulu víte, tak zajímavý je Palackého a vlastně neúplně běžný obětavý vztah k rodině, ať už své původní rodině na východní Moravě, anebo své současné rodině, kterou měl v Praze a na jiných sídlech, k synovi, k dceři, k manželce. Opravdu je to takový ten Biedermajerovský vztah rodinný, takového toho tatíka, otce té rodiny, který se stará o všechny potřeby té rodiny a miluje svou manželku i děti a dopřává jim úplně vše, co může. Osobní slabůstky už jsme trošku zmiňovali Palackého, ty se za jeho života projevily nesčetněkrát, ale samozřejmě kdo nemá nějaké slabosti, nějaké zápory, u Palackého to skutečně byly jenom prkoť, abych řekl lidově. Nedutklivost třeba zmíníme, přehnaná pořádku milovnost, taková skutečně takové to puntíčkářství, ale zároveň musím říct, že když takhle vyjmenovávám těch pár jeho záporů, jakýchsi takové to hledění na korunu, jo, že vlastně sledoval, že by byl nějaký skrblík, ale prostě sledoval velmi pozorně stav rodinných financí, no tak kdo to nedělá, že musíme. Ale když vlastně vyjmenovávám některé ty jeho zápory, tak musím zároveň konstatovat, že ty zápory ho značně zličťují. Už to není ten obraz, ta socha, kterou jsem viděl, když jsem vlastně se začal nějak zajímat o ty dějiny, když jsem začal rozum brát, jak jsem říkal v první části, úplně v úvodu té přednášky, ale když si vlastně, když koukáte na tu podobiznu Palackého a rekapitulujete si i ty jeho slabůstky, tak se zličťuje ta postava. Určitě se zličťuje a stává se zajímavější tím pádem. K těm jeho dějinám se ještě určitě dostaneme, k těm dějinám národů v Čechách i v Moravě, které skutečně to je olbřímý dílo, veliké, ohromné, dlouho nepřekonané a řekl bych pro mnoho lidí, pro mnoho čtenářů nepřekonatelné. A zajímavé je, že vyšlo ve dvou jazykových mutacích, vlastně ve dvou verzích. Nejdřív vyšla německá v roce 36 a potom v roce 40 a končila v roce 48 a od poloviny 19. století až do Palackého smrti v podstatě vycházela ta česká verze. Geschichte Böhmen byla ta německá a dějiny národů v Čechách a v Moravě ta česká. Oni se od sebe v mnohem lišili a v mnohem vlastně Palacký tu českou verzi měnil, ale to nic nemění na tom, že to je si zásadní dílo české historiografie v 19. století. Poutala právě ta srozumitelná forma i toho německého, i té německé verze, a to především, jak si bylo znamení do zahraničí. Protože spousta i třeba francouzských, německých historiků četla německy, skandinávských, takže i oni se dozvídali vlastně o takové lopotné pouti českého národa dějinami právě od Palackého z té německé verze těch jeho dějin.
A navíc Palacký těmi svými dějinami národů českého v Čechách a v Moravě razil program výzkumu i pro další badatele. On, jak známo, ty dějiny ukončil rokem 1526 nástupem Habsburské dynastie v osobě Ferdinanda II. Na český trůn. A v tom dalším měli pokračovat prostě jeho nástupci. Ať už těmi nástupci měli být Václav Ladivoj Tomek, nebo Antonín Gindeli, nebo Ernst Denis, nebo nějací další badatelé, kteří skutečně v tom jeho díle pokračovali, ale ty jejich výkony skutečně s Palackým úplně srovnání nesnesou. On byl především odborníkem na 13. až sklonek 15. století Palacký. Do dneška vlastně velkou personu, když se nějakého historika, který se zabývá těmito staletími, 13. až 15., zeptáte, kdo je pro něho skutečně nějakým úběžníkem a jaksi autoritou, tak vždycky zmíní Františka Palackého. A vemte si, že od kolik vlastně let, desítek let uplynulo od jeho úmrtí. Je to úžasná práce. Zajímavá je jeho práce v muzeu, nejdřív teda Vlasteneckého muzea v Čechách, potom Českého muzea a potom Muzea království Českého. Dneska chodíme teda do Národního muzea, nebo chodíme, chodívávali jsme a snad chodit budeme brzy do Národního muzea. Jak jsem byl pravil v začátku přednášky, tahle ta instituce se Palackému hlásí jako ke svému spoluzakladateli a zvlášť časopis Národního muzea jako první skutečně vědecký muzejní časopis v Evropě, na evropském kontinentě, to je prostě zase úžasná práce Františka Palackého. Mimochodem časopis Národního muzea vychází dosud, můžete si ho zakoupit v tom krámku v té bývalé budově federálního shromáždění, kde je taky část sbírek Národního muzea. Je to zajímavý časopis, kde píšou zajímaví autoři a jeho zakladatelem byl, nebo spoluzakladatelem byl František Palacký. František Palacký byl a je, musí být pokládán i ze zakladatele českého encyklopedického úsilí. On psal do Brockhausovy encyklopedie v Lipsku, psal tam o českých dějinách ta jednotlivá hesla a potom se snažil vlastně vybudovat encyklopedii českou. Což se mu dlouho teda nedařilo, nicméně potom výsledky přišly, takže i jako zakladatel českého encyklopedického úsilí může být takto pokládán za něj. O tom Svatoboru, o vlastně organizaci, která měla podporovat spisovatele a měla být vlastně náhradou za chybějící mecenáše, kteří v české společnosti chyběli dosti zoufale, tak měla vlastně nahrazovat tyhle ty mecenáše, ten Svatobor. A potom samozřejmě ta Matice česká, to je jasná věc. Dostáváme se úplně ke konci teda téhleté části a jdeme vlastně k tomu jeho kurikulu víte, abychom skončili potom druhým životem Františka Palackého. František Palacký, jak jsem říkala, v souvislosti s tou Prahou s rokem 1823 nebyl Pražák, nebyl Pražan, jak chcete, a narodil se totiž docela daleko od Prahy v Hodslavicích, což je taková malá vesnička mezi Valašským Meziříčím a Novým Jičínem, pod Radhoštěm vlastně. A taková krajina velmi tak jako sympaticky zvlněná a doporučuji výlet do této oblasti vlastně na hranici Moravy a Slezska. A mimochodem i výlet do Hudlic, což je rodiště Palackého předběžníka vlastně Josefa Jungmana. Takže jak Hudlice, tak Hodslavice, ono se to dost často plete, doporučuji k nějakému výletu. Hodslavice přece jenom pro pražské jsou trošku víc z ruky. Nicméně k tomu původu Františka Palackého. On se nenarodil jako nějaký bohatý synek. Narodil se jako syn tatíka Jiřího Palackého, což byla vlastně ohromná osobnost. On měl se svojí manželkou 12 dětí, 8 se dožilo dospělosti a ten Jiří Palacký byl takový lidový písmák, intelektuál v rámci svých možností, samozřejmě i statkář, byl Švéd, podnikatel, působil i jako rychtář, prostě stihl se za svůj život spoustu a spoustu věcí. Vybavuje se nám tady právě vedle něho osobnost jeho syna Františka, dost svých charakterových vlastností,
měl právě potom svém tatíkovi Jiřím. Ten Jiří Palacký založil takovou malou školičku v těch Hoclavicích a František Palacký byl jeden z prvních žáků v téhleté škole. Vystudoval samozřejmě s úžasným prospěchem, radil spolužákům, pořád se hlásil, no takový šprt, že jo, ale právě tam, jak si tatíka Jiřího Palackého trklo, že Františka jako druhorozeného syna může poslat na studia, protože skutečně on má jaksi podčepicí a ten jeho intelekt je zcela zjevný. Ještě k tomu, k těm kořenům toho rodu, totiž ono se to obrazuje potom i v další práci Františka Palackého, jak historiografické, tak vůbec v nějakém jeho jednání, chování. Rodina Palackých byla vlastně původně českobratrská rodina a ti Palačtí si vlastně udrželi pojem o těch svých nekatolických kořenech až do tolerančního patentu v roce 1781 za Josefa II., aby se potom přihlásili k augsburské konfesi, to znamená k luteránu. Čeští bratři povoleni nebyli a proto se vlastně rodina Palackých přihlásila k téhleté konfesi. A která vlastně byla taktéž nekatolická, protestantská. František Palacký vystřídal hnedka vlastně v raném dětství několik jaksi pedagogických ústavů. Byly to v zámecké školy v Kunwaldu u Nového Jičína, vlastně spravovány takovou jako osvícenskou šlechtičnou. Tam sice byl jazyk německý, tam se František Palacký naučil nebo začal učit výtečně německy, ale Jiří Palacký se bál, aby jaksi František Palacký, jeho syn, aby neuhnul k nějakému katolictví. Prostě bál se, aby neupustil ty své protestantské kořeny. A proto byl poslán potom František Palacký do školy v Trenčíně. V Horních Uhrách tehdejších, dneska na Slovensku. Slováci to totiž měli v podstatě v tomto smyslu jednodušší tehdy, protože oni pomáhali tříbit český jazyk. Ano, Slováci nám pomáhali tříbit český jazyk, je to takové zvláštní, ale bylo tomu tak, zvlášť ty protestančtí pochopitelně překládali do češtiny, z němčiny, z francouzštiny, měli k tomu prostě více jaksi intelektuálního prostoru, nebo jak to říct. A právě v tom Trenčíně bylo jedno z těch jaksi liceí, které bylo možno vystudovat a nabrat nějaké znalosti. Tady v tomhletom liceu, na téhleté škole v Trenčíně, František Palacký inklinoval skoro až k nějaké jaksi kněžské dráze. On se měl stát jaksi knězem protestantským, chtěl se stát, prostě Bibli měl přečtenou v 5 letech, jo? To jenom k té intelektuálnímu nadání Františka Palackého, kdo má z nás dnes Bibli přečtenou od první do poslední stránky a Palacký to stihl v 5 letech, no tak prostě ohromná osobnost intelektuálního velikána. V Trenčíně bydlel pro zajímavost u otce Ludovíta Štúra Samuela a setkal se tam s spoustou dalších zajímavých lidí. Palacký potom pokračoval na studia do Prešpurku, tehdejšího dnešní Bratislavy, a hlavně tam potom Palacký působil nejenom teda na škole v tom Prešpurku, ale rozjížděl se i do okolí toho Prešpurku, aby nabral známosti, znalosti v takzvaných šlechtických salonech nebo měšťanských salonech, což je velmi důležitá věc. Tam se hovořilo francouzsky, německy, probírala se současná filozofie, současný myšlenkový kvas v celé Evropě a tak dále, protože vlastně ti Slováci, evangelíci, často studovali třeba univerzity v Berlíně, Věně, v Göttingen, že jo, ve Frankfurtu nad Odrou a přinášeli vlastně do monarchie, do těch Uher, nové jaksi intelektuální výboje té pokročilejší části Evropy, řečeno velmi kulantně. To znamená, přes Francii a Německo se tyhle myšlenky dostávaly k nám. Palacký byl otevřený a začal nasávat Hegla, Kanta, Fichteho pochopitelně a další úžasné osobnosti. Už začal intelektuálně pracovat, on nejdřív básnil, on se nejdřív věnoval estetice, věnoval se básnictví, zabýval se těmi půtkami mezi přízvučnými verši a časoměrnými, které později označil za zbytečné, prostě spíš se měla dělat jakási práce činná, každodenní pro český národ, nikoliv se hádat prostě o takové vcelku zbytečnosti. Nicméně ta jeho intelektuální práce osilnila, dozvěděli se o ní i ostatní, Josef Jungmann nebo Josef Dobrovský.
A tihle ti dva byli vlastně u začátku intelektuální Františka Palackého. V roce 1819, kolem roku 1819-20, se František Palacký definitivně rozhodl věnovat se studiu českých dějin. A to na, skutečně na vědeckých základech. K čemuž mu měl pomoct jak Jungmann, tak hlavně Dobrovský, který ho naučil práci s prameny, s listinami, čtení toho kurentu, že jo, takových těch různých písem v dějinách a tak dále, což jak, pokud jste viděli někdy nějakou listinu v archivu, tak prostě na ní zíráte, nevěřícně, neví, co tam je napsáno. To všechno Palacký se vlastně naučil číst právě od Dobrovského, vlastně absolvoval u něj takovou vysokou školu, nechci říct života, ale rozhodně vystudoval, jak se dějepis u něj. On měl z toho prešpůrku vošku, dneska by se dalo říct, vyšší odbornou školu, řečeno trošku a historicky, a u toho Dobrovského se tedy tu historii doučil úplně perfektně. A navíc Josef Dobrovský byl Františku Palackému ještě jaksi užitečný v ohledu tom, že ho seznámil s nejvýznamnějšími česky smýšlejícími šlechtici v českých zemích. Což neznamená, že uměli česky, ano. Prostě byli to zemsky smýšlející šlechtici, aby se do toho nezamotal. Šternberkové třeba, Mosticové, Valštejnové a další. Jo. Z mnohých z nich byste nevyrazili české slovo, ale prostě považovali se za Čechy. František Šternberg Meinderscheid nebo Kašpar ze Šternberka, to byli bratranci a současně zdatní spolupracovníci Františka Palackého. V roce 1827 začal Palacký vydávat právě kvůli nabídce hraběte Kašpara Šternberka muzejní časopisy. Nejdřív německou verzi, to ovšem zanikla docela brzo, a pak českou verzi ten časopis Národního muzea, nebo nejdřív časopis Společnosti vlasteneckého muzea v Čechách. A tak to šlo potom dál, seznamoval se s Čelakovským, seznamoval se s Šafaříkem, kterého už znal samozřejmě z těch Hůrních Uher, z toho Slovenska. Šafařík taky vlastně pracoval velmi zdatně k tomu jaksi oprášení té češtiny. Ta práce Františka Palackého jako taková, ta přísně vědecká práce, nebyla možná bez toho, aby František Palacký se jaksi finančně osvobodil nebo stal se jaksi na volné noze pracujícím historikem, abych tak řekl. A k tomu mu dopomohl sňatek s dcerou advokáta velkostatkáře Jana Měchury. Ten Jan Měchura byl velmi bohatým člověkem, se kultivovaným, ale německy orientovaným. No? Stejně jako jeho dvě dcery a syn Leopold Měchura, hudební skladatel. A on, František Palacký, se přivdal vlastně do jeho rodiny a stal se finančně nezávislým. Čímž ale nechci říct, že tu manželku nemiloval, že to byl jakýsi sňatek z rozumu a tak dále. Vůbec ne. Prostě bylo to štěstí Palackého, protože vemte si, že by musel ještě si nějak přivydělávat jinak, tak by rozhodně nebyl schopen tak olbřímího, úžasného díla, jaké po své smrti zanechal. Takže on se v tom roce 1827 žení s Terezí Měchurovou, se ženou velmi takového křehkého zdraví, a to křehké zdraví Terezie bude Palackého soužit vlastně až do jejího předčasného úmrtí. Ona jezdila potom na lázeňské pobyty s Palackým a snažila se to své zdraví nějak jaksi zlepšit. Nedařilo se, ona byla i zdatnou hudebnicí, dokonce skládala verše, byla taková zajímavá, velmi zajímavá žena. A ten vztah mezi Palackým a Terezí Měchurovou, nebo Terezí rozenou Měchurovou, byl velmi harmonický, láskyplný. Zajímavé je ještě, že vlastně k těm Palackého dětem se dostaneme jen tak jako letem světem, ale měl syna Jana a dceru Marii, která se později provdala za Františka Ladislava Riegera. Tady je vlastně ta spojnice k Riegerovi, respektive k celé té riegerovské rodině, která vlastně končí, Riegerové vymírají po meči až v roce, nebo už možná lépe řečeno v roce 1963. Jsou tam takové osobnosti, právě jako František Ladislav Rieger, jeho syn Bohuš, Bohušův syn Ladislav, marxistický filozof, který trošku uhnul od toho díla svých předků a další. Takže to bylo to zajímavé, vlastně zajímavá spolupráce mezi Riegerem a Palackým, která tak zdatně vyvrcholila v tom polovině 19. století, ale ještě před tou polovinou,
především tedy v té revoluci v roce 1848 v práci pro kroměřížský sněm, kde spolupracovali na nové ústavě, demokratičtější, konstituční a tak dále. Jinak Palacký si vlastně mohl potom díky tomu manželství s tou Terezí Měchurovou užívat vlastně docela pohodlného života na různých těch rodinných statcích. V Červeném domě, v Praze Libni, na zámcích v Otíně třeba, kde se právě oni brali, v Chocomyšli a v Lobkovicích Umělníka. Tím Lobkovicím Umělníka vznikla knížka Jiřího Kořalky, která vlastně ten Lobkovický zámek popisuje ve všech barvách vlastně vlastnictví. Nejdříve Lobkoviců logicky podle jména a potom rodiny Měchurů, aby Lobkovicové tento statek později od Palackého syna Jana opět koupili. Takže takové se navracíme kruhem zpět. Palackého intelektuální práce byla ohromná. Začal psát vlastně ty české dějiny, dostal se k tomu právě tou prací pro české stavy a tím, že vlastně pro ty jednotlivé šlechtice vypracovával rodokmeny. Dneska je to taková práce, kterou se můžete dost slušně uživit. Prostě někdo vám zaplatí určitý obolus a vy objíždíte matriky a archivy a scháníte všechny možné písemnosti, abyste potom vyhotovili ve finále rodokmen té které rodiny, toho kterého člověka. František Palacký se takto živil v podstatě vydělával si tak právě pro některé ty šlechtické rody, Šternberky zmíníme třeba a další. A byl najatý jako stavovský historiograf právě touto českou šlechtou a měl pokračovat v Pubičkově díle chronologische Geschichte Böhmens. Ovšem on v ní nepokračoval, on ji naprosto škrtnul a začal psát úplně od znova, od vlastně jakýchsi pravěkých českých dějin až vlastně do toho roku 1926. Ta práce Geschichte von Böhmen vycházela mezi roky 1836 až 67. On objel spoustu archivů právě i díky podpoře české šlechty, podpoře té svojí rodiny, velmi bohaté, nebo rodiny své manželky respektive. Takže nejenom, že studoval archiv v Třeboni, nadaný výbornými prameny, vynikajícími, ale i samozřejmě vatikánský v Římě, v Drážďanech, v Lipsku, v Berlíně, v Udině, v Perugii, v Padově, v Benátkách, Florenci a Neapoli. Abych to všechno řekl, a protože nám utíká čas, abychom to všechno stihli. Takže v roce 1829 vytvořil ten projekt České encyklopedie, jak známo, a dostali jsme se vlastně k tomu, že byl i vlastně otcem encyklopedického úsilí českého národa a byl od roku 1829 člen, řádným členem Královské české společnosti nauk. To je taky třeba říct. Takže uspořádal i archivní dílo, první díl archivu českého vyšel v roce 1840. Takže a takovými jako drobnými přípravami, těmi tou prací pro české stavy, pro českou šlechtu, tím uspořádáváním těch archivních věcí, které taky často získával od šlechty, si pomalu připravoval prostor pro to své největší dílo Dějiny národa v Čechách a v Moravě. Ten vstup do politiky se váže k tomu roku 1848 pochopitelně a František Palacký chtěl zuby nechty se držet pochopitelně legality, nějakých legálních prostředků, aby se ta česká větev této revoluce, tohoto jara národů nezvrhla v nějaké brutální násilí, třeba jako ve Vídni ve stejném roce, kde bylo mnohem víc obětí. Tady to bylo takové jaksi pohlazení trošku oproti tomu vídeňskému nebo pařížskému dění a těch obětí bylo naštěstí mnohem méně, což možná svědčí o té opravdivosti částečně té Palackého teorie o holubičí povaze českého národa, ačkoliv, nevím, prostě, ale je tomu tak. Jinak ta ústava, kterou spolu s Riegerem a s dalšími intelektuály a politiky vypracovávali v tom roce 1948, samozřejmě pro zehnání revoluce nebyla uplatněna, byla oktrojována ústava novým císařem Františkem Josefem, takže z této práce nebylo vůbec nic, ale František Palacký tohleto své úsilí potom uplatnil v dalších letech. On po té revoluci až do znovu obnovení ústavnosti na začátku 60. let 19. století se jaksi ukryl do své vědecké pracovny, přestal jaksi politicky pracovat. Zajímavé ale na tom je, že to byl jeden z mála lidí, kteří se nevyhýbali těm perzekovaným osobnostem z této revoluce. Palacký byl natolik morální osobností, že nepřicházel jako jiní na druhý chodník, když po něm šel třeba
Karel Havlíček Borovský, nebo Božena Němcová, nebo další prostě lidé, nebo Sabina. Ale prostě komunikoval s nimi a snažil se působit jaksi konsenzuálně. Takže to jenom k tomu. K tomu roku 1948 se mimochodem váže i jeho slavné psaní do Frankfurtu, kde odmítl účast v celoněmeckém parlamentu, v tom forparlamentu, který měl připravit německou ústavu, s tím, že Češi do německého národa nepatří a jsou samostatným autonomním národem, který má právo na svůj vlastní vývoj. Takže to byl jeden z úžasných dopisů, vlastně, nebo jeden z úžasných politických dokumentů 19. století, psaní do Frankfurtu 1848, pamatujme si dobře. On mu bylo ještě v tom roce 1948 nabídnuty různé ministerské funkce, posty a tak dále, ale to jaksi nedoznalo potom dalšího posunu. Palacký, jak post ministra vnitra, tak post ministra kultu a vyučování, odmítl, nechtěl se prostě s tou rakouskou politikou jakkoliv zaplést. Ona stála podle něj u konce té slibně se rozvíjející revoluce. Revoluce v mezích zákona, bych si půjčil z Jaroslava Haška. Takže to jenom k tomu roku 48, kolem toho roku 48 samozřejmě hromada literatury, takže to jenom tak jako letem světem. Ústup do ústraní se váže k těm 50. letům 19. století, ale on se zase tím, že se ukryl jaksi před politikou, před politiky, tak se mohl věnovat své intelektuální práci, organizaci vědeckého života a hlavně té historiografii, dokončení té české verze dějin českého národa a samozřejmě i další práci. Následující léta trávil hlavně na Lobkovicích, které Terezie Palacká, jeho manželka, zdědila po smrti Jana Mnichudy v roce 1852. Zapojil se v roce 1858 do práce na tom Riegerově slovníku naučném, který do dneška je platný, je tam spousta věcí, které si můžete přečíst a jsou platné, můžete se jimi řídit i dnes v roce 2000, kolik máme, 21, takže je to skutečně věc, která opravdu přetrvává. V roce 1850, no, mezi lety 1859 a 60 pobýval v Nice právě v takovém tom příznivém středomořském podnebí i kvůli manželce, nebo hlavně kvůli manželce Terezii, aby se trošku zberkala po zdravotní stránce, a začal pomalu jaksi sondovat ty politické poměry, které se začaly jaksi demokratizovat. Z toho období neoabsolutismu, z toho období Bachova absolutismu, jak se říkalo kdysi, ale v podstatě to je velmi nepřesné označení, těch 50. let zešel Palacký jako nespochybnitelná morální autorita českého národa. Nebyl nikdo větší, nikdo prostě autoritativnější a nikdo jaksi charismatičtější než Palacký, nikdo, ke komu by se víc měl český národ jaksi uchylovat. Takže a to vlastně bylo i potvrzeno, tato autorita mezi Čechy, mezi českým národem, Františkem Josefem, císařem rakouským, který vlastně jmenoval Františka Palackého v roce 1861 jako prvního Čecha nešlechtického původu, taky potrhněme dvakrát červeně, členem panské sněmovny. Palacký ovšem šlechtický titul nepřijal, na rozdíl od svého zetě později, na rozdíl od svého zetě Riegera na konci 19. století, který se stal baronem Riegerem. Palacký titul nepřijal, byť by měl na to nárok, pochopitelně. Ale to všechno souviselo i s tím, jak si s tou plebejskostí jeho původu a s tím, že on vlastně do těchto sfér jak si nepatřil, nechtěl patřit. Takže to jenom k tomu, a v roce 1861 se začal český národ jaksi oklepávat z toho neoabsolutismu, z toho Bachova, takzvaného Bachova absolutismu, začal se jaksi hlásit o svoji pozici v politice. Nicméně pozice staročeské strany byla dána vlastně tím, že ona vlastně odešla jak ze sněmu, tak z Říšské rady ve Vídni, jak z Prahy, tak z Vídně, a vlastně až do roku 1879, neuvěřitelných teda 19 let, skoro 20, česká politika byla takzvaně u ledu, a to i díky, no, možná vinou řečeno, Riegera či Palackého. On se pokoušel o jakési také s reformy a tak dále, o toto jeho úsilí ovšem, které bylo jaksi korunováno spisem Idea státu rakouského z roku 1865, úžasný spisek, kde je vlastně řečeno, že Češi, pokud chtějí být samostatní, tak musí být součástí paradoxně většího státního celku, protože se na ně chystá Rusko a Německo.
jaký tedy, jak si věštec byl Palacký, když přihlédneme k dějinám 20. století. Nejdřív nás chramstli Němci, potom Rusové a bylo vlastně po českém národu, respektive po nějakém jeho samostatném snažení veta. Takže Palacký byl jaksi geopolitickým věštcem, a který věděl moc dobře, že české země, aniž by chtěl jaksi plédovat za nějaké monarchistické smýšlení, je třeba, aby Češi prostě byli v nějakém jaksi rakouském soustátí či středoevropském soustátí společném s jinými menšími národy, aby odolali tlaku těchto dvou mocností. Takže to už vlastně říkal po polovině 19. století František Palacký. Úžasné intelektuální zření. Nějak on pracoval právě i jaksi k tomu, aby ty Češi získali své místo jaksi v tom rakouském mocnářství, nicméně nezdařilo se. A všechna tahleta snaha austroslavistická, všechna tahleta snaha, kdy Češi měli být vlastně sloupem, pilířem Habsburské monarchie, vlastně přišla vniveč v roce 1867 v době rakousko-uherského vyrovnání. Češi na své vyrovnání s císařem, nikoli s Rakouskem, ale s císařem bylo toto vyrovnání plánováno, nikdy nedosáhli, ani v roce 1871, ani později, což byla vlastně velká a tragická jedna z prvních teček za monarchii rakousko-uherskou, habsburskou. Takže to jenom k tomuhle, nicméně potom se Češi vlastně už po Palackého smrti do té politiky vrátili a dokonce byli jakousi stranou vládní, dalo by se říct, na ten český klub združený kolem staročechů, mladočechů a tak dále a českých šlechticů, konzervativně smýšlejících, zemských smýšlejících. Takže to vlastně k takovému jako letem světem, k takovému kurikulu víte, jinak ten František Palacký vlastně zemřel v roce 1876, konkrétně 26. května. A jak už jsme zmínili, jeho pohřeb se stal celonárodní tryznou. Účastnili se 10 000 lidí a tělo bylo vystaveno na staroměstské radnici a posléze převezeno na hřbitov v Lobkovicích, kde si ho můžete, tu hrobku, respektive prohlédnout dodnes. Jenom ještě pár slov, úplně posledních pár slov. Vím, že trošku přetahuju, ale ten druhý život nebo osobní charakteristiky plus druhý život bych asi shrnul tu úplně poslední část těch posledních pár věd, které vám chci teďka říct. Jinak budu samozřejmě rád za dotazy, připomínky, buď ústně nebo třeba do chatu, jak uznáte za vhodné. Ty osobní charakteristiky, tak zajímavé je, že vlastně Palacký nosil takovou, jako když se koukáte na ty jeho portréty, možná neodhalíte, on nosil paruku. Oni mu samozřejmě ubývali vlasy s postupujícím věkem, což není nic tak strašně jako úžasného a tak strašně objevného. Musel teda nosit paruku a vlastně ještě měl takový jako problém s voletem pod bradou, že na krku, které si zakrýval límečkem, tak jako zajímavě velice. Takže i to bylo takové zajímavé, i to vlastně patřilo k té jeho osobnosti. V osobním styku byl neuvěřitelně šaramantní, až šlechticky šaramantní, pozorný, vždy dobře ustrojený. Zhoršoval se mu postupně nejen zrak, ale taky pochopitelně i jeho nějaké intelektuální schopnosti. Byl pedantický, to už jsme zmínili v první části. Zajímavá věc, on byl tak pedantický, že chtěl tehdy, aby různé hodiny v té jedné místnosti, kterou zrovna obýval, kde zrovna dlel, ukazovaly vždy stejný čas. Takže pokud ta ružička u jedných hodin uhýbala, neukazovala přesně čas, jako na hodinách ostatních, museli se okamžitě nařídit správně, protože Palacký se prostě nemohl soustředit a vadilo mu to. Byl vášnivým čtenářem novin, tady jenom zmíním Josefa Pekaře, historika dalšího je nástupce dalšího skvělého českého historika, který říkal, že studenti historie by neměli znát nejenom prameny. Na pivo a na prameny jsem já pes, říkal Pekař, a byl pes i na četbu novin. Prostě pokud jste nevěděli, co se ten den stalo, tak jste vůbec k Pekařovi a říkám to i k Palackému, nesměli chodit prostě, jo, protože tam ta intelektuální diskuze se točila kolem vývoje vlastně současného nebo tehdy, co se dělo. Takže pokud jste neměli v malíčku denní tisk a to několik různých novin, tak jste prostě k těmto dvěma osobnostem nesměli chodit, nesměli přijít. A vlastně ten důraz na četbu novin byl Palackého taky úžasný. Pečlivě dbal o své zdraví, zvláště po sňatku s tou Terezí Měchurovou, to už jsme také zmínili.
Vlastně můžeme zmínit vlastně to stýkání a potýkání Čechů s Němci, což je vlastně jakési jádro té jeho filozofie českých dějin. To znamená, ještě jednou zopakuju, nevýbojnost a demokracie česká, zvláštní, versus agresivní dobyvačnost německá. Zajímavé je, že tohle převzal od Herdra, který Herdr vlastně to napsal podobně, ale s opačnými znamenky, že prostě vždycky ty holubičí povahy a ta nevýbojnost, to je samozřejmě sympatičtější než nějaká krutost a touha po krvi. Ještě se dostanu vlastně k pár úplně letmým poznámkám. Omlouvám se, že takhle přitahuju, ale ještě mám tu pár vět. Když Palacký vlastně, dosáme se už k tomu jeho druhému životu, když Palacký umřel v tom roce 1876, tak vlastně pouhý rok později, v roce 1877, byl odhalený první pomník Františka Palackého v Moravské Chropini, a první socha byla zbudována v Písku, a to díky aktivitě místních studentů, místního studentstva. Jistě znáte, vy praští, znáte pomník z roku 1912 s rukou Stanislava Suchardy. Palacký tam zase velice autoritativně sedí vlastně na takové židli obrovské a má vlastně ruce na těch područkách, že jo, a dívá se na vás přísně, vás sleduje, rentgenuje vás svým pohledem. Takže tenhle ten pomník byl usazen v roce 1912 na Palackého náměstí. Známe Palackého most, pochopitelně, to je jasná věc. 1898, 100 let od narození Františka Palackého, slavilo se mohutně, slavilo se úžasně, překrývalo se to s výročím nástupu Františka Josefa prvního na trůn, nicméně ty oslavy Františka Palackého byly takové upřímnější, snad i víc od srdce silnější. V tom roce 1898 se vlastně ještě rozběhly různé další publicistické jaksi poznatky k životu Františka Palackého z pera Jaroslava Gola, z pera Josefa Pekaře. Ostatně ty Pekařovy články jsou v téhleté knížce vlastně srovnány jak z toho roku 1898, tak z roku 1912, tak vlastně z dalších let. Je to velice zajímavá knížka, František Palacký, Josef Pekař. Dostanu se samozřejmě i potom letmo k těm dalším knížkám ještě. K těm stoletům se vyjádřil teda nejenom Pekař a Gol, ale pochopitelně i Tomáš Garrigue Masaryk, intelektuální nástupce, dalo by se říct, Františka Palackého, byť měl proti Palackého přístupu k dějinám své námitky. Svojsky si Palackého přivlastňoval třeba i Zdeněk Nejedlý, který ho samozřejmě úplně přetočil a dal mu jakési jiné zamínka a úplně zremixoval, jak si ten jeho odkaz. Známé jsou portréty Maxe Švabinského, třeba jistě znáte. Po roce 1945-46 Palacký rozhodně nepatřil mezi osobnosti na bankovkách, prostě nebyl zas tak protěžovanou osobností jako jiní, jako Gottwaldové a další. A po roce 1948 zvlášť byl přijat jeho odkaz, pravda, Palacký jako otec národa, ale ten jeho přínos českým dějinám, české historiografii a myšlení, filozofii, dejme tomu, byl značně osekán. Chirurgicky prostě, jaksi přeřezán, osekán, ukraden a zbylo jenom to, co se komunistům hodilo do krámu, lidově řečeno. K takovým institucím, které si připomínaly Palackého odkaz, více byla stejnojmenná Univerzita Palackého, která znovu vznikla v roce 1947, pardon, v Olomouci, tak ta potom se k tomu výročí v roce 1948, tomu půlkulatému, 150-letému, vlastně přidávala. Takže to jenom ještě k tomu, a dodnes přidává vlastně Palackého univerzita, co já vím, tak se k Palackému odkazu hlásí velice, velice silně dodnes. Milan Machovec, filozof, se vyjádřil vlastně nedogmatický marxista k odkazu Františka Palackého a kultivovaným způsobem prodloužil Palackému život vlastně i v té komunistické epoše českých dějin. Historik Josef Válka napsal habilitační práci vlastně o Palackém v 60. letech 20. století. Vyjadřovali se k Palackému Jan Patočka, Podiven, Jan Křen, historik, Jiří Kořalka, jeho knížku je mi ctí vám doporučit. Jiří Kořalka, František Palacký, velice lakonicky teda pojmenovaná tato knížka, která je špalkem, nicméně je nejlepším dílem
o životě Františka Palackého. Zajímavé je k těm jeho životopisům Františka Palackého, že dlouho se životopisům Františka Palackého věnovali toliko zahraniční historikové. Francouzští, američtí, němečtí. A na českou práci o Františku Palackém jsme si museli počkat vlastně až do roku 1998, kdy v nakladatelství Argo vznikla tahleta vynikající, úžasná kniha. Pandánem k ní je, nebo takovým jako konkurenčním jaksi spiskem k ní je knížka Jiřího Štajfa, která získala množství cen, vyšla v nakladatelství Vyšehrad v roce, vydržte, v roce 2009 a je úžasná a je tam vlastně trošku lépe než v tom Kořalkovi popsán ten druhý život Františka Palackého a tak dále. Takže to jenom k tomu, jinak o kromě Štajfa Kořalky píše o Františku Palackém, psal Jiří Morava vlastním jménem Vlk, emigrant, český historik, publicista, který žije v Tyrolsku, je odborníkem na život Havlíčka Borovského, ale píše i o Palackém. Od roku 1993, a tady bych přednášku už úplně ukončil, zvíme Palackého podobu na českých bankovkách. Vídáme ho méně často než třeba Jana Amose Komenského nebo Karla IV. Na stovce, respektive 200-korunové bankovce, ale zase vídáme ho častěji snad než třeba Ebu Nestinovou nebo Tomáše Garrigua Masaryka na 2000, respektive 5000 bankovce. Takže i takto vstoupil vlastně do síně slávy českého národa, aspoň teda potom v roce 1993 na těch bankovkách. V roce 1998 vznikl nejenom životopis Jiřího Kořalky, ale i vlastně tahleta knížka, která je takovým sumářem příspěvků z velké konference, která se konala ku příležitosti 200 let od narození Františka Palackého pod dohledem i UNESCO třeba. Takže tyhle ty tři knížky, ten sborník, Kořalkova knížka žlutá a knížka Jiřího Štajfa jsou základní literaturou vlastně k tématu. A úplně poslední věc, kterou bych chtěl říct, zvlášť v dnešní covidové době, myslím si, že dneska česká politika, české přemýšlení vlastně o dějinách, o budoucnosti, prostě potřebuje vizionářskou osobnost typu Františka Palackého. Potřebuje ji nutně, protože v tom plácání už se déle asi nemůžeme dle mého názoru, dle mého soudu jako déle jaksi zdržovat. A velmi se těším, až se podobná osobnost vizionáře, jakým byl František Palacký, objeví tady v českých úzích a hájích. Tímhle končím dnešní přednášku. Omlouvám se paní organizátorce, že jsem přetáhl a vyzývám vás, případně milé posluchači, k dotazům, k připomínkám. Děkuju. Jakubo, já myslím, že se nemusíte vůbec omlouvat, že to vyprávění bylo opět poutavé, takže většina z nás by to tady vydržela poslouchat ještě další hodinu. Pro ty z vás, kteří se chcete na něco zeptat, dejte se na hlas a ptejte se, tak vidím, že tady už nějaké na hlas lidi máme, tak ptejte se. Tak, paní Marie, nevím, jestli nám něco chce říct, nebo jenom jestli... To jsem zapnul jenom já. Můžu jenom, já jsem ta tři jedničky, jmenuji se Karla. Vy jste řekl poslední větu, která mě vzala v podstatě otázku nebo takový jako poznámku zertů, protože přesně ten pocit toho, ty osobnosti, která dějiny mění v dávné historii a současnosti, to vidíme úplně hmatatelně a řeknu vám, že v tuhle chvíli, když to říkám, tak mě naskakuje husí kůže úplně, protože teď jsme v situaci, kdyby jsme potřebovali, a už je to delší dobu, člověka, za kterého bychom se nemuseli stydět a mohli bychom ho vyslechnout, poslouchat, co říká a vnímat to všechno. Děkuju vám. Díky. Můžu? Já bych měl jenom takovou připomínku. Mně se hrozně líbil právě Palacký v ten takový, jak znemožnil v podstatě on, když se v roce 1848 chtěli dát čestné občanství Prahy tehdejšímu ministerskému předsedovi Felixovi Schwarzenbergovi, že to byl jeho ten, nebo ještě další, jak věděl, že je, když posílal dopisy Havlíčkovi do Brixenu, věděl, že je
že je ta jeho korespondence kontrolována. Jo? To jsou takové, myslím, zajímavé věci. A ještě snad poslední, že v té době ono nebyl jen ten, myslím, ten, jak se dneska maluje, vidíme to i, dejme to v nějakých těch, i když je miluju, Cimrmana mě, ale to jsou některé hloupé představení o ideálním jako Rakousku-Uhersku, když si jako vemem, že ředitelem policie v okupované Praze byl ten Sachr, jak se jmenoval? Sachr. Mastoch. Ano, ano. Jo, takže ono to jako tak nějak ideální nebylo, jo. Bohužel ještě poslední poznámku. Já jsem to tušil, jako tady říkala na předřečnice. Prostě stručně řečeno, to souvisí samozřejmě i jako s životem Boženy Němcový. Prostě promarněná příležitost. Jo, ten seriál. Skutečně měla pravdu, ta paní, já nevím, jak to říkala, že tady obrovsky chybí. A velice kritický ten mám jako ten tomu takzvanému Podivenovi. Prostě, když se nějaký člověk, může ho jmenovat Petr Pithart, politolog, já teda vůbec nevím, co to je, to, se pouští do tohohle ve srovnání s těmito našimi historiky. Ať můžu jmenovat desítku, ale opravdu Jiří Kořálka, já nevím, František Šmahel, co se týče husitství, že ano, měl to jsem rád, já jí mám samozřejmě taky ten nejlepší život, to by z toho Jiřího Kořálky, toho palackého život. Děkuju. Ale jinak... Taky díky. Tak pokud někdo další máte dotazy, nebojte se dát nahlas a ptejte se. Já nemám na co. To byla skvělá ta přednáška. Hodina je málo, to je bez debat. Já bych ještě, abych řekl pár slov ještě k tomu, že to bylo málo. Já bych totiž chtěl, pokud mi k tomu bude dána příležitost, tímto i možná prosím paní organizátorku, že bych potom volně pokračoval i povídáním třeba o Františku Ladislavu Rígrovi, kde se palackého osobnost samozřejmě také v mnohem obrazí nebo respektive bude opakovat a já bych mohl i říct věci, které jsem dneska říct nestih. Takže možná se takhle hlásím. Určitě ano. Určitě ano. No ne, tak když třeba ještě, jestli mohu, tak ten, myslím, že to byl právě ten Sachr Mastoch. Řekl, že když slyší češtinu, že se mu chce zvracet. Jo, takže jenom jaké osobnosti tady v tom Rakousku. Nebudu vůbec mluvit o Schwarzenbergcích, že ano, to nemá smysl. Celý, až do konce 19. století a tak dále. Byl to boj naprosto úžasný, jo, proti tý, jak se říká, rakouská hydra. Jo, děkuju. Taky díky za pozornost, díky moc i za vaše reakce, díky. Děkuju. Tak, pokud nemáte nikdo žádné další dotazy, že vypadá to, že ne, tak já bych chtěla Jakubovi strašně moc poděkovat. Jinak ještě bych si s dovolením teda přihřála naší polívčičku. Krom toho, že teda s městskou knihovnou na příští týden plánujeme ještě jednu akci, ke které se dostanu, tak třeba by vás mohlo zajímat, že každý čtvrtek do konce března ještě pokračuje tady češtinářská osvěžovna. No. Takže zítra předposlední díl a případně dají se najít právě u nás na YouTube. V pátek, kdo má rád, kdo se chce protáhnout, tak máme cvičení. Příští týden máme třeba komentovanou, nebo přesto už jsem možná o týden dál koukám. Vlastně příští týden máme právě tady kolegu Jakuba, máme Ondřeje Hudečka, který nám bude povídat o tom, jak využít to dobré, co nám nové technologie nabízejí. A jak říkám, pak máme tu češtinářskou osvěžovnu ve čtvrtek a tak dále. Takže navštivte naše stránky, já jsem vám na ně tam posílala odkaz do chatu. Budeme rádi. A pokud samozřejmě bude zájem, tak uděláme i Františka Palackého a klidně uděláme ho na hodinu a půl, není to problém, nebo i na další čas.
My už tam máme vlastně s Jakubem připravené na duben dvě přednášky. Ano, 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 přesně tak. Na duben zase trošku jiné, nicméně na Františka Riegera se určitě, Františka Ladislava Riegera se určitě dostane, ale v dubnu se jistě uvidíme. Chtěl bych posluchače takhle pozvat. Já ty svoje, na které mám i kontakty, tak pozvu samozřejmě ještě e-mailem před tím na ty přednášky. Takže určitě se uvidíme a uvidíme se zakrátko. Díky. Tak jo, a víte, jak se na Zoomu tleská? Děkujem. Na Zoomu se nedá tleskat, takže se tleská takto hromadně. Aha, tak to ani nevím. Tak se musíme naučit i tyto věci přes ten Zoom. Tak jo, tak ještě jednou děkuju moc za pozornost vám i především posluchačům a moc se těším na další setkání. Byli jste úžasní a zase v tom dubnu objevíme další zajímavé osobnosti, třeba z rodu Vratislavu z Mitrovic. Tak uvidíme. Tak máme tady v chatu poděkování. Moc vám děkuji za úžasné přednášení. Je to velká radost. Takže díky moc. Děkuji moc. Já super děkujem. A na